Čaute, já vás vítám u dalšího videa. Tohle sérii jste mě inspirovali vy. Nejenže mi, ale za to vám strašně moc děkuju, chválíte líčení pod mýma videama, tak mi často chodí i dotazy, jak si dělám obočí, co mám za řasenku, co používáme rty a tak dále a tak dále. Takže já jsem se rozhodla rozjet tuhletu sérii, říkala jsem si, už mám nějaké zkušenosti s make-upem a čím jiným to odstartovat než obyčejným denním líčením. Já se vám teda teďka ukážu zblízka, doufám, že se mě neleknete. A já jsem teda člověk, který má dva různý typy denního líčení. Jeden vlastně preferuju v létě, který vám ukážu teďka, a druhý, který preferuju na podzim v zimě. To zase někdy příště. Nicméně mám na sobě klasické jenom krém se SPF-kem 20. Když mám takovou chuť, potřebu, tak sáhnu i po té 30. Nebo tam mám ani 50, ale to zase není zase potřeba, si myslím. A jdu teda začít obočím. Používám tady tohle duo, kde už teda můžete vidět. Už je pryč ten gel. Vemu si zkusený štětec. A normálně začnu nanášet stín. A stejným způsobem udělám i druhý obočí. Co se týče obočí, tak si vždycky říká, že to má být jako ségra a ségra. Obočí nemusí být identicky stejný, ale má si být hodně podobný. A teďka beru gel od Avonu z té řady Color Trend a obočí si zafixuju. Já hlavně nepotřebuji obočí, kdo ví, jak vykreslovat. Vidíte, že mám hustý obočí. Ano, chtělo by protrhat, ale to je jiná teďka věc. A hlavně já si ho jenom zvýrazňuji. Doplňuji hlavně tady, kde mám teda méně chloupku. A zkrátka prostě celkově jenom z něho vytáhnu to, co tady třeba nemá. A zkrátka tak nějak udělám hezčí. No a teďka, pokud mám teda jako hodně velkou chuť, tak si beru podkladovou bázi na oči. Mám tuhle tu od Farmacy. A udělám si třeba jenom nějaký jednoduchý stíny. Thank you.
ale mně se dneska nechce patla za stínama, tak beru tady ten obří huňatý štětec, vezmu pudr a jakoby zapudruju si ty víčka. Ono se vám to sjednotí, vypadá to dobře, to je ideální pro ženy, které třeba mají ty žilky, abyste to jakoby zakryli. A nebo třeba když někam spícháte, potřebujete jenom, abyste vypadali trošku normální. Tak. A teďka jdu na řasenku, používám většinou takhle denně tuhle tu dvoufázovou. A já jsem teda člověk, který se hodně dlouho drbe s řasama. Tak se pokusím to ukázat nějak rychleji. Já teďka půjdu na druhý oko a ještě takový tip pro ty z vás, co třeba máte řídky nebo krátké řasy. Tak předtím, než budete klasicky nanášet řasenku směrem nahoru, tak si naneste řasenku ještě takhle směrem dolů. Chvilku počkejte a pak začnete klasicky řasenku nanášet. Já to na ten krok vynechávám, protože díky tady té řasence můžete vidět, že mi dělá opravdu krásné řasy. Já, jak mám zapadlý oči, tak jak můžete vidět, se mi často stává, že se mě řasenka prostě obtiskne tam, kde nemá. Na to mám jednoduchý trik. Vezmete si čistý kartáček a počkáte, až řasenka zaschne. A pak to jakoby uškrábete. Já teda mezi tím, než mi zaschne řasenka, tak jdu na lesk. Používám úplně obyčejný lesk od Avonu, co se týče denního letního líčení.
tímhle tím trikem můžete opravit jakýkoliv líčení. Mně se to stává úplně běžně, že se mě obtiskává řasenka díky zapadlým víčkům. A i když toho na sobě moc nemám, tak zafixuju fixačním sprejem. Mám tenhle ten od farmacy. Já jsem teda člověk, který to absolutně nesnáší. Konci dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Budu se na vás těšit opět u dalšího. Vy se mějte zatím krásně. A čaute.